Dočetl jsem se, že když je tam napsáno jour, tak to znamená tahle karta. To nevím, proč tam nenapíšou rovnou banish this. Ale dobře. Tak já to banishnu. A vzhůru do hrobu. Tak jediný, co já tady můžu dělat, je... Co já tady můžu dělat? No ale jak to, že já se můžu znova modlit? To je přece blbost. No, přijde mi to nějaký podezřelý celý. Tady ta akce, co jsem tady dělal. No. Ne, je to divný. Ale co já můžu teda tady? Já si tady můžu... Nemůžu. Já tady nemám fetiš kartu, takže tady nemůžu dělat nic. Ale tady bych mohl teoreticky znova zazvonit na ten zvon, jo. Když jsem ho rozbil. Celou tu sochu. To se mi nějak nezdá. Se ještě podívám tady na to. Jasně, tady jsem na to zazvonil. To je 190. Já se na to podívám ještě jednou. Já musím 190. To tam bude určitě jenom jednou. 190. Jestli jsem tady neudělal... Jo, je tam jenom jednou. Jsem tady neudělal něco blbě. To bylo tohle. Mohl jsem tady zazvonit, to je 269. A 269 je tam určitě taky jenom jedna. Tohle by bylo takhle. Takže bych na to zvonit znova nemohl. Ale když tahle ta karta mi říká, že mám vrátit všechny karty, i tuhle, do bedny. A potom tuhle sem znova dát. To ale znamená, to by znamenalo, nová 269 tam není další, ne? Že bych mohl znova zazvonit. A to je přece nesmysl, když už je to rozbitý. No, další 269 tam není. Tak to nevím teda. Jak mají tohleto vymyšlený, anebo něco dělám špatně. Každopádně jediný směr, kam můžu a co můžu dělat, je jít sem dolů. Takže tam je, musím doplnit V. To je tohle a rovnou tam jdu. A rovnou se tam stane a reference na pána prstenů. You shall not pass. Kámen, na který si stoupnul, je spínač, který se klesnul o kousek pod tvojí nohou, pod tvojí váhou. Najednou obrovský blok kamene sjel dolů a zatarasil ti cestu. Tak, hned jakmile tohleto zobrazím, tak můžu zahodit další viditelnou You Shall Not Pass kartu z hrací plochy. Nic tady není, protože jsem všechno vyčistil. Tak a můžeš udělat jednu z následujících akcí. No tak to je super, takže já jsem tady ještě zablokovaný. Můžu to buď se snažit odsunout. To je 7 karet a 2 úspěchy. Proč 7 karet? Šílený. A nebo to můžu rozsekat mečem. Jsou 3 karty a 7 úspěchů. Takže to patří sem. Tak kdybych s tím pohnul, já s tím asi pohnu, protože pohnout mi s tím může pomoct monstrum. A tady ještě můžu to využít, ale meče mi taky můžou pomoct. Hlavně já potřebuji šetřit karty.
Ježišmarja. No, nic pořádného jsem tam nedostal. Kdybych použil meče, tady kdybych si zkrátil karty, to by bylo 3, 4, 5, takže by mě to stálo dvě karty. Jo, to bude dobrý. Takže já použiju to posunování a použiju minus 3 karty, použiju tohleto, to musím zahodit. Pokud máš monstrum, můžu aplikovat tenhle efekt. Tohle nemusím zahodit. Tamto jsem musel, tohle ne. Takže to máme minus 3, minus 5 karet, takže dvě karty si musím líznout. Nemusí dvě. A mám i dva úspěchy. Budu tam mít dva úspěchy. Nevím, musím mít na jistotu. Sílu musím použít, to je tady, takže to si snížím na 3. A tím pádem mám jeden úspěch, druhý úspěch. Moment. Ale kromě toho, že mám ještě tyhle dva úspěchy, tak minus dvě karty a minus karta. Takže minus 3. Takže já tam mám, nemusím žádnou kartu. 1, 2, 3, 6. Musím jednu. Jo, tady. Jo, takhle. 2, 4, 5. Stejně musím tohle použít. Takže takhle. Úspěchy. Mám všechny, co potřebuju. Karty mám všechny, co potřebuju, takže jsem to úspěšně vyřešil. Diskárdnu to a dám tam zelenou kartu. Takže 390. Se vždycky takhle sklopí a pak se v tom blbě listuje. 390 tady. A jo, to už jsem čet, to známe. To je ten košík. Tak, no a teďka můžu zase do něj naskočit a jet dolů. K tomu potřebuju manipulaci rukou. Jednu kartu, jeden úspěch. To je v pohodě, můžu si vzít dvě karty a vrátit všechny skilly, takže já si vezmu dvě. Tak a mám jeden úspěch a jednu kartu můžu, jeden skill, nebo dva, ale já potřebuji jeden úspěch, takže jeden skill vrátím, druhý si nechám, tohle teda zamíchám a úspěšně jsem to vyřešil, takže budu moct tamhle dát 284. To už taky známe. Nemusím ani ukazovat. Začalo lejt venku. Myslím jako v reálném životě. Tady by se to taky hodilo, když je tady takový sucho. A já teda teďka můžu akorát jít umřít, jako. Protože tady ten bloody stav mi zamezuje ulovit něco pořádného. Ale takže je jistý, že já bych umřel. A jediná šance je pořádně začít lovit. Teďka mám novou šanci, když to zmizelo. Teďka tady budou ty zvířata, které jsou snazší a hodnější. Takže já to zkusím. Takže se porozhlídnu za jednu kartu. Tu nechci. A 289. Takže to už víme, že nám dá lovení. Takhle. No a teďka, když já použiju všechno, co umím, čehož moc není. Tady mám samozřejmě tu loveckou kartu. Se můžu skovat do kupky. To mi sníží počet karet, takže dvě si můžu líznout a jeden úspěch mám.
A když použiju tohle, budu mít 3, 4 úspěchy. Co to kecám? Jeden úspěch, druhý, třetí. 3 úspěchy budu mít. 3 úspěchy. Tohle bych mohl použít. Měl bych 4, 5, 6, 7 úspěchů. 7 úspěchů bych měl. A za 7 si beru 3 karty. Dobře, takhle to udělám. Takže použiju tohle, teď nevím, kolik tady bylo, asi jednička. A použiju, to je všechno. Takže tady to mi dává jedna jedna. Potřebuju 2 karty. Možná nepotřebuju. Moment. Ale já si je vemu. Já totiž chci. A nebo nechci, sakra. Já chci. Jasně, chci to. Chci ty 2 karty. Musím. Takže. Karty jsem splnil. Úspěchy. Jeden úspěch mám. Druhý, třetí. Čtvrtý, pátý, šestý. 7 úspěchů zatím. A teď 8, 9, 10, 11 úspěchů. Škoda, že tam není ta sedmička. Stačila by jeden úspěch navíc a bral bych 4 karty místo 3. To je pech. Tak, takže já mám 11 úspěchů. Taková škoda. Takže tyhle ty karty, které jsem, teda věci, které jsem použil, ty už dosloužily. Tak jdou všechny do discardu. Tohle jde do minulosti. Tohle jde sem. Tak. Pak si rozhodnu, co tady s tím. Já mám 2, 4, 6, takže plno. Co je tohle to tady? To jsem zapomněl odhodit. Se tady tak zamaskovalo. 165, no. Tam bylo to obětiště. 165. Takže kolik mám? 6, to je maximum. Konečně si to můžu takhle srovnat. No a co dál teda? Chci tady něco vyměnit. Tady ta specialita, to si nechám. To by mohlo pomoct. Vytváření ohně, to bych taky potřeboval za chvíli. Jo, a když jsem to vyrobil, tak já jsem se sem... Nebo když jsem se tam přivesl, jsem se tam nedal. Ještě musím doplnit terény. Už tady dávno lovím. Ještě nemám doplněný terény. No. Minus 3 karty, to se rozhodně hodí. Takže já to vyměním za louč. To jsem ještě nikdy nepoužil. Tak. Tady doplním VI. Tady taky. Tak a když... A to mám teda 11 těch úspěchů. Takže to mám 350. 1, 2, 3. Tak. Jako obvykle musím vyhodit kvůli tomu, že jsem bladý, jednu nepredátorskou. Tady není žádná predátorská. Tak 2 prázdné věci a jeden vypadá nebezpečně, ale vypadá, že má jídlo. Takže jednu zahodím nepredátorskou. Potom si z těchto musím vybrat, takže si samozřejmě vyberu. Moment. Já ho neporazím. Tři úspěchy. To si dělají srandu. Já ho neporazím. No tak počkat. Se rozhodnu, jestli ho vůbec chci porážet. Jestli mám šanci. Takže on využije tamhle tu, to je nějaký stealth, ne? Kde mám tu nápovědu.
To je... Dobra, že se nevidím. Takže to nevidím. Tady. No. Ukrytí nebo stealth. Musím mít 3 úspěchy, ale můžu si vzít víc karet. Dobrý. Kdyby tam byl zámek, tak je to konec. Pokud se mi to nepovede, tak on jenom uteče. To je proto, že to není ten predátor, ten by mi dal zabrat. Takže já potřebuju 3 úspěchy. Je to teda stealth. Stealth já nikde nemám, takže mi s tím nic nepomůže. Tady taky nic, tady taky nic. Nic mi nepomůže. Takže mě pomůžou jedině tyhle ty karty. Jsou tady 3. Takže já musím vsadit všechno. Potřebuju 3 úspěchy. Jestli tady nejsou 3 úspěchy, tak jsem skončil. No to jsem teda zvědavý. Tohle to teda můžu odstranit. Vybral jsem si tamhle tu kořist, která mi možná uteče. 1,5 úspěchu. Nic. A 1,5 špatného úspěchu. Tady tohle nenakombinuju. Takže já mám 2 úspěchy. Potřebuju 3. A tady už mi nic nepomůže. No jo. Takže smůla. Takže tenhle kanec utek. To byla moje jediná šance. Teď nastává to, že bude po mně. Protože teďka se zamíchá tenhle ten balíček a jede se z něj. A jakmile si líznu kletbu, tak je konec hry. A jak já mám ve zvyku, tak já to umím zamíchat vždycky tak, že ta kletba bude úplně nahoře. A vemu si tu první kartu a bude to kletba. A přesně takhle se to stalo, když jsem to hrál úplně poprvé. Takže teďka bych to tam normálně dal. Takže by tady byla kletba, to je jasný. Takže já to ještě zamíchám. A ona tam bude stejně, takže to je jedno. Ještě takhle to dám, ještě tuhle dám pod to a tady z prostředka vytáhnu nějakou, tu dám navrch. Tak a teď tam nesmí být ta kletba vůbec, to je jasný. Tak dokonale zamíčený. No. Tenhle to si teda aspoň narovnám před smrtí. A co já teďka mám za šanci? Co já můžu dělat? Jak přežít? Buď můžu jít někam prozkoumávat, tady přibližně vím, co kde je. Ale jediný způsob, jak já můžu přežít. Taky bych mohl něco náhodou najít, jo, ale to je na prd. Tak je, jo, a tady jsem to měl ještě vyřešit. A mám dojem, že jsem to vyřešil špatně. Protože minule, no takže stejně jsem to udělal špatně. Tady to myslím, jo. Když je tady, když se mění za zlatou, tak se banishne tato. Takže tato už měla být dávno banishnutá a měly tam být ty těžší nepřátelé. Ale to bych mohl ještě vrátit a mělo by to šanci na to, že neumřu. Protože tohle to mělo být banishnutý. Tak já to zkusím vrátit. No. Jestli to půjde, zatím to zkusím takhle. Tohle by tam nemělo být a místo toho 289 by tam mělo jít. Ale zlatý, že jo? 289. Jo, jiná tady není. Takže tohle by bylo banishnutý, takže já bych sem ve skutečnosti dal tohle. Teď bych měl těch 11 úspěchů. Takže místo tohohle bych si vzal 4250. Tak jsou mu 4250, proč ne? Raz, dva, tři, čtyři. To stejně dopadne.
To můžu klidně udělat. Tohle by bylo banishnutý, jo, tamhle to pak vrátím, takže tohle bych si vzal. Ale zase tady tenhle, je 250. Tak, teď bych měl zahodit tu jednu nepredátorskou. Ale ono by to dopadlo jinak. Takže nepredátorskou bych zahodil prázdnou ruku. Čekat, mám tam zahazovat nebo? Discard, jo. No a potom bych si vybral tady z těch. Takže tohle bych si rozhodně prázdnou ruku. Jo, ty ale už nezahazuju, ty vracím. Tohle bych si nevybral. Kdybych si vzal zajíce, tak bych dostal dvě masa. A tohle je, to už jsem viděl, že jsem failnul. Jenže, co já bych udělal, když mi tady zbývaly tři karty? Rozhodně bych teda nešel tady na to, že bych riskoval. Ale vzal bych si jistotu, vzal bych si tady zajíce. Takže tohle bych vrátil. Vzal bych si zajíce a ten mi dá dvě jedničky. Ten by mi dal dvě jedničky. To jsou dvě masa. Tohle bych vrátil. 250. Ale tak já na tom... A díky chybě jsem na tom byl hůř. Co mi stává pořád. Tak to trošku zamíchám. Teďka si ještě vrátím ty tři karty, které bych měl mít tamhle. Ještě 150. By mohlo stačit. Tak. Tady si vrátím ty tři karty. Schválně podíváme se, co by bylo na začátku. O, nebyla by tam. Byla by tam ta kletba, ale já už nevím, které karty to byly, tak prostě nějaký tři. Tak tohle by byl ještě pořád normálně otočený balík. A tady to bych si dal třeba sem. A to bych si dal dvojku. A takhle bych dopadl, takže bych dopadl líp. Tak to je ještě dobrý. Horší je, že já bych potřeboval teďka oheň. Oheň vyrobit můžu. Stojí mě to jednu kartu. Dřevo tady není, takže jednu kartu. Takže jedna karta a vytvářím oheň. Takhle. Teda, no, vytvářím oheň. Ale ještě ho nezapaluju. No, v ohniště, řekněme. Moment. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Teď, abych vytvořil oheň, tak potřebuju jednu kartu, jeden úspěch. To je sranda. Vytvoření ohně nemůžu to někde... Tady to můžu ošulit, ale to bych to musel zahodit. To se mi nechce. Tady to můžu taky, takže tohle použiju. Takže to jde na dvojku. Používám, oheň mi dává... Minus kartu a úspěch, takže minus karta a úspěch. Takže vytvořil jsem oheň. Stejně je to divný. Tady taky píšu on your terrain card. A to je tadle. Takže jsem to použil, discarduju to sem. Takže mám vytvořený oheň. Teďka potřebuji upíct maso. Takže tyhle dvě masa. To je 12 karet. Používám. Tak to je 6 a 6, to je 12, tohle se vrací. Jsou jedničky. Tak a odsaď vemu 12 karet a jsem trošku naživu. Ale tady mi přijde, jestli to nehraju špatně,
že se člověk tak trochu jako zacyklí, protože teďka pořád mám míň akčního balíku než odhazovacího. Takže bych se chtěl ještě najíst. To znamená, že bych chtěl ještě lovit. No, se to zase tak nezacyklím, protože já jsem tady všechno na to lovení použil a teďka už mi to platí, teď už bych neulovil stejně nic. No, takže teďka jak to tady bylo, tady dolů a doleva, tam byl ten oltář nebo někde tak nějak, takže já půjdu doprava. Doprava a dolů, myslím, že jo, takže já se podívám sem. Tam jak číhalo to zvíře. To zvíře už tam nečíhá, snad teda. Tak, zase jsem se ztratil, ale já tentokrát... nebudu dělat tamhle ty akce. Jenže já musím nějakou udělat, sakra, on je to povinný. No, to je blbý. Co já teďka budu dělat? Mi nic nepomůže. Tak já musím ty dvě karty si vzít. Na ten kompas. Na jeden úspěch. Já nechci ten úspěch vlastně. Nemůžu si ty karty, můžu snížit. Dobrý. Tak já nebudu to takhle dělat. Já použiju tuhle kartu. To mi dá slevu tři karty. Takže tohle ten kompas. Nebo ty nohy, to je jedno vlastně. Nebudu, ne, není potřeba žádná karta, ale je potřeba jeden úspěch. Ten nemám, když jsem si žádnou kartu nevzal. Takže se provede tady ten fail. Není čas na ztrátu energie. Přímo rovně. Tak, můžu si vybrat jednu kartu s klíčovým slovem stamina v discardu a dát si to do ruky. Takže to je výhoda. Stamina, to je zrovna tohle. Ještě se podívám, co tady je. Stamina. No nic jiného tady není, takže si ji vezmu zase zpátky. Tohle to je vyřešený a můžu tam dát 281. Zase, že vítr skučí, to už známe. No a já půjdu teda dolů se podívat. Tam, jak bylo to zvíře. Teďka tam snad nebude. Takže jdu tam. Stojí mě to dvě karty. Nebo něco vyrobím. Ne, tamhle mám jenom šutr k dispozici. Šutr mi tady nepomůže. Když půjdu tam, bude tam lístek. Lístek by mi pomohl tady jedna, to je málo, to ne. Ale kdybych použil tohle. Tak by to bylo 4-5, zaplatil bych jenom 1. Nepotřebuju to dělat. Takže já jdu. Bych potřeboval zase tu hůl, no. Se nechce platit za to chození. Ale budu muset, takže platím 2 za chození. Ještě bych mohl tohleto prozkoumat a tam na mě něco může vybafnout. A taky mi to může něco dát. A to když tak můžu prozkoumat odsaď. Takže jdu sem. Jsou ty dvě karty, ale tohle je na útok dobrý, tohle je myšlení, takže tohle si vemu a vyměním to za tady to dělání v ohně. Aha, to jsem ještě nečet. Takže... takže to ani nepřečtu. Že tam velký prostranství, kde jsou kameny, které jsou dost... nebo sloupy z kamenů, které jsou dost silné na to, aby se na tom udržel člověk. Což jsou asi tady ty... ale nevím, proč to teda takhle popisujou. Asi prostě, aby to nějak popsali, no. Tak to vypadá jako nějaký městečko. Tam nemůžu prozkoumat. Můžu to jenom prozkoumat, nic jiného. A tady je skrytý číslo 187. Takže místo téhle karty si beru 187.
Čeho jsem si totiž všim? 187 a čeho? Měl zdvižený palec, je to dobrý. Všimnul jsem si nějakýho crevice, nějakýho červa, nebo co? No něčeho jsem si všimnul, co běží kolem kamenný zdi. A vypadá tam dost široká mezera na to, abych se tam protáhnul. Tak tady je ta změna. Takže tady ta cesta nebyla doleva. Ale teď jsem si všimnul, že se tam můžu protáhnout. A už tam cesta je. Teď nevím, jestli se tohle benišne. Se podívám. Asi by se to mohlo benišnout. Přece to nezapomenu, když tam půjdu příště. Tak, když najdu... Najdu... Tady... Aha. Mám se podívat na stranu 19. To nemůžu říct rovnou. Tady. No, vyměním tu kartu, to je jasný. Diskárnu a vyměním. Dobře, tak nebanišnu. Tak já jenom diskárnu teda. Tuhle tu dám místo ní. A já jsem se tam zase nepřesunul. Hlavně, že jsem to zaplatil. Tak, teďka tady mám ten lístek, ten mě nezajímá. Já se přesunu dolů, to mě stojí ale 3 karty a já použiju tohle, aby mě to stálo 0. Tak. No ale já se tam nechci protlačit, tam už jsem byl. Já chci dolů. A dolů je VI. Sem nic nevede. A tamhle se ještě můžu porozhlínu. Já se tam porozhlínu. Dobře. Jenže já tady zase jenom umírám. Já potřebuji hromadu, všechno chci. Zpátky. Už se nestane. Takže to je jedna karta. Nemusí být ani úspěch. To je přemýšlení, to pak použiju. A 155. Sedm, pět, tady. Snadno si... Co to? Aha. Snadno si dosáhl nějakého místa, který vypadá jako vchod do jeskyně a vlezl si tam. Jsou tam zbytky nábytku, který sloužil někomu, kdo tam dříve žil. Tak. Předtím, než můžeš prohledat tohle místo, objeví se tam bulldog. Zle vyhlížející. A začne na tebe vrčet. Budu s ním bojovat, pokud budu muset, ale třeba je přátelský. Takže můžu ho seknout. Stojí mě to jednu kartu. A pes ani nepotřebuje žádný úspěch. Moment. Co kdybych si ho ochočil a pak bych ho obětoval na tom obětišti? A nebo můžu si vzít... Můžu mu jednu kartu a 3 úspěchy, to v životě nemůžu udělat. Tak bych dostal 2 trojky, to jsou XPčka, myslím. Pokud mluvím německy, tak bych si vzal kartu nějakou, cože? Jinak bych si vzal jinou a vyměnil. To je německý pes, jo, nebo co?
Jenže to nejde. Dárek tady s ničím nevylepším. A abych na jednu kartu měl 3 úspěchy. No, oni tam jsou karty, které mají 3 úspěchy, ale těch asi moc není. To nejsem blázen. A nemá to žádný negativní účinky, takže bych to mohl zkoušet pořád po jedné kartě, pořád dokola, dokud by tam nepřišla ta karta. Jenže jako... To bych umřel. Jenže já ho chci... Krucinál, ale hele, já to nemusím řešit, že ne. Protože ono to bude tady. Já se tam můžu kdykoliv vrátit. No ale zase, kdybych ho seknul, on zdrhne. Tak by tam něco mohlo být a mohl bych tam něco objevit. Ale já půjdu zatím dál. Tak já se půjdu podívat dolů. Nebo půjdu. Jenom se tam tím směrem podívám. Ježišmarja, co to je? Jsem přetížený, jo. No je čas se trochu odlehčit. A musím udělat následující věc. Pokud mám aspoň jednu červenou kartu, tak si vemu trojku. Cože? Já mám červených karet, že nevím, co s nima. A za to dostanu exp, jo? Dobře. To mi nevadí. Takže si vemu zkušenost. Asi za to, že tahám takovou tíhu, tak jsem se tak vylepšil. Jinak musím zahodit jednu kartu se staminou. Aha, bože, to je špatně. To není aspoň jednu. Ale to je, pokud mám jenom jednu. A zase, co kdybych neměl žádnou, že jo? Když neměl žádnou, tak budu mít taky postih. Pokud máš jenom jednu červenou, tak si vemu ten exp. To je taky divný. Kdybych neměl žádnou, tak jsem na tom úplně nejlíp. A dostal bych postih. Jinak, a to platí na mě, musíš zahodit jednu kartu se staminou. Nebo will, nebo s willem. Will nemám, will mám tady. To je dobrý, tak já zahodím tuhle. Nebo že bych zahodil tu. Tu jsem ještě pořádně nepoužil, takže já tohle to zahodím. Tak. Aha, to nebude tak jednoduchý. To musím zahodit za každou kartu, každou červenou kartu, kterou mám v ruce. Nebo můžu zahodit jenom jednu a vzít si 101. Já jsem zahodil jednu. A měl bych zahodit ještě 2, 4, ještě 5 bych měl zahodit, se zbláznili. To si radši vemu 101. Tu stejně už dávno určitě mám. Unavený, jasně, že ji mám. A rovnou zahazuju karty. Aha. Tak to nebude mít dlouhý trvání. Tak. Takže zahazuju 6 karet. Tak já, když už chytím králíka, tak zase celý jeden králík přišel v ní več. 6 karet. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ježíš, takovýho života. To už prostě zpátky nedám. Tak tohle jsem vyřešil. Můžu tam dát 196. Tak. Se jmenuje taková ta věc na vodu. Studna. Studna byla vykopaná v
v kamenný zemi. Jen no tak to nevím, ale je to úplně zbytečné, je tam studna. Úplně zbytečný popis. Nevím, proč tam psali, že na severu jsou nějaký hmyz. Když já jdu na jih. A na jihu je hmyz, spíš to vypadá. Ale to nevadí. Můžu prozkoumat studnu. A nebo jít jenom doleva. Tady se to moc nerozvětuje. Což je dobře, aspoň se mi to sem neplete. Tak já tam rozhodně. Nebo ještě tamhle to bych si měl prohlídnout. Může mi to dát něco dobrýho, spíš mi to dá něco špatného. Ale dobře, jak já se tam podívám. Tak. Lidská kostra leží na... Na spodu úzký průrvy asi. Vypadá to, že, že nešťastně spadl během toho, co nesl různé materiály, které teď obklopují jeho kosti. Měl bys být schopný se tam dostat, bezpečně dostat, pokud budeš dost opatrný. Takže pokud použiju tenhle ten efekt, musíš zahodit jednu kartu s klíčovým slovem skill nebo vigilance. A když tam vlezu, ne, to já tam nepolezu. Když budu na tom místě kraftit, tak mi to dá tamhle ty suroviny všechny. Co já tady chci kraftit tohle. Ale zase tak moc kraftit to nechci. Protože tam riskuju, že když si líznu skletbu, tak tam spadnu a dostanu 104. A ještě se mi sníží výdržnost nějaký věci. Já tam nechci rozhodně padat. Rozhodně nechci žádnou 104, abych tady zázoval zase 6 karet. Takže, co já udělám? Můžu to prostě ignorovat a jít pryč. A kdybych to chtěl kraftit, tak pomůže mi to akorát k tomuhle. Kdyby to tady měl útok, tak to jo, to by se mi líbilo. Ale takhle já jsem za chvíli stejně mrtvý, já tam nebudu tady vymýšlet žádný opičárny. Já prostě ho budu ignorovat. Banishnout to dokonce mám. A přijde tam teda 208. To taky ještě neznáme. Nebo to tam bylo? Takový nic. Vypadá, že tam nic není. Zase vítr tady skučí kaňonem. Jo, to vypadá, že jo. Nebo nevím, člověč. No ale musel jsem tady minule bejt. No, uvidíme. Tudy se jde přece k tomu, k té soše. Že jo. Tady si pamatuju ta láva, jak tam prosvítá. Takže tady dám VI. Dolů se nejde a já tam taky nejdu. Já půjdu sem. Tady začíná takový lepší prostředí, takže musím zaplatit jednu kartu. Můžu vydělat zkušenosti, ale musel bych za to platit, takže to vůbec nechci a jdu sem. Tak tady můžu prozkoumat strom. To je zase tamten, ne? Tak jsem do něj minule strkal hlavu. Tady VIčko ještě chybí.
Ne, to není ten strom. Strom tam sice je, ale tady bude ta studna, když o ní mluvili. Takže já prozkoumám tu studnu. Počkat. Ale v minulý hře já jsem ji prozkoumával. A myslím, že mi to bylo k ničemu. To já se spíš podívám sem. Tremor. Tak co pak tady máme? Zem se začne třást pod tvýma nohama. No, protože je to jasný, protože tahle ta krajina je hodně seismická. No, prostě jsou tady zemětřesení. Během výsledku téhle akce, pokud získáš více jak jednu sedmičku, akce je úspěch. Musím províst akci orientaci, nebo nemusím, můžu. A to znamená, že sice se země otřásá, ale já zůstanu v klidu. A když se mi to nepovede, tak mi to sníží o dva, takže mi to vyčistí všechny věci. A ještě musím zahodit jednu kartu s Will nebo Serenity a vzít si 103. No tak to vůbec nechci. Já stejně nemůžu vzít hodně karet, abych to měl úspěšný, dvě sedmičky. To je o náhodě. Tak to je blbý. Teď se podívám tady. No, tady nic nemá tři hvězdy, tady má dvě. Ta servě. Že by šel na toho psa, ale tři tady nemá. Ono to může být taky diskárnutý nebo benišnutý. Ale vypadá, že ta s těma třema úspěchama tam je, že bych si ochočil toho psa. A k čemu mi to bude, když pak nebudu žít? Kdybych aspoň věděl, co mám dělat, že jo? Já podle mě mám jít tam, úplně daleko. No, takže tady mám jeden úspěch, který můžu použít. To je mi na nic, potřebuji dvě sedmičky. V životě taky neudělám. Tady můžu aspoň něco vyrobit, hurá. Takže mám tady lano, lano mi dává slevu jedna, druhou slevu mám tady, takže tohle vytvářím. Použití jedna, no slabý. Tohle, listí, sleva jedna, sleva dva, lano, sleva dva, takže čtyři, musel bych zaplatit dvě. To nechci. No, takže tohle nevyřeším. Jako, umřu, já umřu. Můžu jít za tím psem. Já půjdu do té. Já bych chtěl do té studny, ale když půjdu do studny, tak si matně pamatuju, že tam nic nebylo. No, takže co s tím? Já půjdu do studny, zjistím, že tam vede nějaký provaz. Po něm budu muset šplát. To všechno stojí život. Pak budu muset šplát zase nahoru. Možná. Všechno na nic. Psa teoreticky bych tam mohl najít, abych se ho ochočil. A i když se ho ochočím, tak maximálně bude chodit se mnou a budu mu moct obětovat, kam stejně nikdy v životě nedojdu. Takže podle mě jediná cesta není nikam. Tady nevidím žádnou možnost. Cesta je sem možná někam, že to někam vede. Nevím. Nebo tamhle zpátky jít, anebo nahoru. Je tady ale ta mapa napsaná, takhle nakreslená, tak přece potom nepůjdu zase odsaď takhle někam sem a tady nebudu něco hledat podle toho, co jsem měl v té vizi. Nebo půjdu. Možná. No, co já se teďka rozhodnu. Mám naprosto minimum karet. Když půjdu sem, tak budu si muset pět úspěchů nebo dvě sedmičky. To, abych si líznul čtyři karty, zbyde mi jedna nebo kolik. To je úplný nesmysl. A nebo se to ani nestane, že jo?
A když půjdu zpátky, tak to je taky nesmysl. Ale mohl bych tam najít nějaký to lovení, no, jenže tady s tím nic neulovím zase. Já si myslím, že to mám spočítaný, no. No, takže co teď? Buď všechno sadit na tohle, což je mi k ničemu. Pak taky ještě chvíli můžu žít z tohohle v obráceného balíčku, dokud nelíznu tu kletbu, ale tu líznu hned, to už víme. Takže zpátky nepůjdu, protože tam nevidím. Kromě toho, že bych teoreticky mohl najít nějaký lov. Ne, půjdu sem. Takže to chce 5 úspěchů. Jeden tady mám. Moment, použiju tohle. Zamyslím se a vezmu si z diskardu jednu kartu do ruky. Takže jednu kartu do ruky. Co kdybych si dal do ruky tu, která mi dává ty 2 úspěchy, ale dá mi tady tu blbou kartu. To bych mohl. A nebo něco na lovení, že bych šel zase tamhle lovit. Ale to nevím, jestli je dobrý. Jako je to dobrý, no, ale tady ne to. V životě nedám dohromady tolik úspěchů, aby to mělo nějaký smysl. 9 úspěchů, to byl předtím úplný zázrak, že jsem to někde vzal. Ale oheň už tam mám. Tohle jsem myslel. Tohle mi může pomoct v boji. V lovu mi to nepomůže. Takže to tam jaký pomůže v boji. Ještě mi to zvýší tohle, že bych si vzal tohle. Tak buď bych si vzal. Buď půjdu teda lovit, nebo půjdu sem. Jsem bloody. Potřebuju hodně kořistí, protože jednu budu muset zahodit. To mám takhle bídně zhynout, že půjdu zase lovit a tam se ulovím k smrti. Nebo zhynu tady, no, tak ono je to jedno. Já se zase ulovím k smrti. Já to budu muset zase zkusit. Dobře, takže já si beru tuhle kartu. Nechci, ale jdu lovit. Takže nakonec nejdu ani sem, ani sem, ani tam. Jdu lovit. Ale než půjdu lovit, tak musím vyrobit tohleto. Sleva 1, sleva 2, takže mě to stojí jednu kartu. Kterou si dám do ruky. Vyrobil jsem to a dám to sem pod to. Má to trojku, takže jde to na čtyřku. Protože je to agresivní věc, která se dá kombinovat. Lopata, tou se dá taky útočit, ale dává to jenom 7. Ale hlavně já tady na to nemám žádnou slevu, takže to dělat nebudu. Takže já jdu sem. Za to musím zaplatit 2 karty. Já na ten útok ani, nebo na ten lov ani nebudu mít, ne, nakonec. Tak, tady je něco s bojem. Proč mi to nedá úspěch, ale jenom ty blbý 7, sakra. To bych chtěl jinak. Agresivnost. Ale zvýší mi to možnost použít tamhle to víckrát. Pořád lepší než oheň. Tak si tohle to nechám rozhodně. Jdu sem. Tak, tady mám šutr. Šutr
Mě pomůže tady, že zaplatím jenom šutr a tohle, takže zaplatím jedna a vyrobím. Takže zaplatím. Já nechci nic platit. Ne. Tohle mi pomůže v lovu, sice ne, nedá mi to úspěch, ale aspoň to. Je tam kámen, ten mi nepomůže, stojí to jedna, mám to zadara. Takže já to hodím na šestku. Tak. Kolik já potřebuji úspěchů? Já bych potřeboval aspoň ty tři. Tady jsou jedna, dvě, čtyři. A na čtyři potřebuji 9 úspěchů. V životě nejde. Protože když budu mít 2 úspěchy, nebo 3 až 8, což mám, tak dostanu jenom 2 kořisti. Z toho bude jedna predátor, tu druhou dobrou zahodím a predátor mi zůstane a z něj zase nic nedostanu. Jako z toho hada. Ale to se nedá nic dělat. Nemůžu. Nechci nic. I když tímhle bych mohl zase bojovat, 7, kdybych si líznul, tak by mi to pomohlo. Ale asi ne. Asi na to kašlu. Takže já jdu lovit. Když to použiju, tak mám 3, 4, 5. Ne, 3. No dokonce budu mít jenom jednu, ne? A tu budu muset zahodit. No je to risk. Musí rád dělat. Takže já to jdu. Jdu lovit. Tak. Teď by mě ale zajímalo. Tohle to se dá použít. Tohle to si líznu a rozhodl jsem si, že si to dám do toho. Do ruky. Takže. Jo, počká, já jsem nepoužil ještě tohle. To je jasný, že to používám, tohleto. Teď jsem to tady celou dobu stavil. Tak, to používám, tak. No, takže to je použití věci. Potom zjistím, kolik teda stojí a kolik potřebuji úspěchů. Jsem vyřešil. Potom je výsledek. Otočím karty a zjistím, kolik úspěchů mám. To je zrovna, tohle by se mi zrovna hodilo na toho psa. Úplně poslední karta, samozřejmě. Pak si můžu vybrat jednu skill kartu z těchto, kterou si dám do ruky. Pak vyhodím všechny ostatní, který jsem si líznul. Tak, zahodit všechny itemy, které mají durabilitu 0. Potom vyřešit, jestli to bylo úspěšný, neúspěšný. A potom vyhodit všechno, co mám navíc. Jenže tady to zase nepočítá s tím, že já si vyberu do ruky tuhle tu kartu, která se používá. Až v kroku s rezul, kde se řeší rezult. To je tady. Jo, ono to s tím počítá. Až potom si tuhle kartu vybírám. Aha, to je škoda. Takže teď ji použít nemůžu. Tak teď jsem si ji jako ještě nevybral. Tak. A kolik mám teda? To je lov, takže to mám 3 úspěchy. 4, 5. 6, 7, 8. Zase, to si děláte srandu. Ale je to dobrý. Za 8 úspěchů mám 2 trofé nebo dvě věci, co můžu chytit. A už je jeden mi chybí, abych měl 4. A já ho můžu použít. Tady používám, takže mám 3, takže mám 9 úspěchů. 3, 4. Já nemám 9 úspěchů.
Já si to furt pletu tady s tím. Tohle je jenom lov. Tři. Tady to je jenom útok nebo klíč. Takže já mám tři úspěchy, 4, 5, 6. Tohle by byl sedmý. Ale křoví mi dává další úspěch. Takže jeden úspěch, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Mně ten jeden zase chybí. To není možný. Takže tohle nemusím používat. Stačí mi jich sedm. Tři až osm jsou dvě trofeje. Tak a potom si vyberu tohle, že si dám do ruky. Takže mám dvě 250ky a teď přesně to dopadne takhle. Musí dvě. Jedno bude predátor, jedno ne. To druhý predátor nedává maso, ten druhý maso dává. Toho budu muset zahodit, protože jsem bloody. Ano, to je přesně on, kterýho bych chtěl. Predátor. Samozřejmě. Proč ne? Takže musím zahodit to, co není predátor. Tři masa by mi dal. 18 karet by mi šlo zpátky. Tak, s tímhle musím bojovat. Dokonce to stojí kartu, takže já možná ani neporazím. Protože bude konec hry. Takže teď to zase umělecky zamíchám, aby byla ta kletba hned na vrchu. A bude to druhá hra v řadě, kde jsem se ulovil k smrti. Tak, takhle bych to normálně nechal, takže to tak nenechám, takže ještě to zamíchám. Tak, teď je znova zaručeně kletba nahoře, takže já vezmu něco tady z prostředku, dám to sem. To rozhodně kletba určitě není. Tak, protože jakmile si líznu kletbu, tak je konec. Takže potřebuji jednu kartu, dva úspěchy. Moment. Když ho zabiju, dostanu jedničku. No, aspoň bych dostal jedno maso. Aspoň něco. Takže, co mi dává meče? Mečem mi pomůže. To se nemám. Tak. Tady to mi pomůže s mečem, s útokem. Takže jenom tohle. Že dávám to na čtyřku. Kartu si musím vzít jednu. Není to kletba, hurá. Takže žiju. A dva úspěchy potřebuju. Ježišmarja, já potřebuji ještě dva úspěchy. 3, 4, 5. Stačí ti to? Stačí. A ještě tady mám sedmičku, takže to by bylo 6, 7, 8, 9. 9 úspěchů bych měl na meč. Škoda, že to nemůžu, že jsem neměl tu sedmičku tamhle na ten lov. No nic. Takže jsem ho zabil a dostanu jednu jedničku. Nějakou krysu jsem zabil. Jedno maso. Na to tady mám akorát místo. To si tam ani nemusím dávat, protože ho hned upeču na ohni. To znamená 6 karet. Tohle ty jedničky nemusím míchat, to jsou myslím všechno stejný. Takže dostanu 6 karet zpátky. Žiju. Jsou zamíchaný náhodně vlastně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. No, nevím, jestli jsou zamíchaný. Jestli jsem tam něco neodhodil náhodou. Takhle míchnu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak. Blbý je, že při tom lovu já tady přicházím o ty věci a nevylepšu si je nějak. Kromě tohohle teda. Tak. A já jdu znova útočit. Znova lovit. To je moje jediná šance totiž. Tentokrát už mi to musí vyjít. Že já nebudu mít, mě bude. Nebo teďka mám navrh. Co se to tady děje? Něco se tady stalo. Že by došlo místo. Moment. Musím se tady na něco podívat.
Aha, došlo místo na kameře. Tak s tím jsem nepočítal teda. Tak to vyžaduje přestávku teda.